Milí diváci, v tomto videu si pustíme hru. Ta hra poběží na konzoli od firmy AT Games. Ta konzole je vlastně klon, doufejme, že licencovaný od Sega Mega Drive, dokonce by v něm údajně měly fungovat i Mega Drive cartridge. Nicméně tato konzole v sobě má zabudovaných 80 her, takže žádnou cartridge nepotřebuji, pokud si chci zahrát některou z těchto her. A v tomto videu si tedy zahrajeme hru, která se jmenuje Comic Zone. Samozřejmě první, co udělám, je to, že konzoli pustím a vyberu si hru. Vy mezi tím uslyšíte strašlivé bručení a pištění. Skutečně ta konzole takto špatně funguje a protože je to velmi otravné, tak já jsem to v Audacity z toho videa odstranil. To znamená, že zbytek toho videa už potom bude bez bručení a bez pištění. A ještě taková maličkost, jména postav úmyslně překládám do češtiny, aby i ti, kteří nevládnou angličtinou, slyšeli, jak ta jména v originále přeložená do češtiny zní debilně. Třeba takový Jack Sparrow, zní to chlapácky a drsně, co? Jenomže když mu dáme klasické české jméno Honza Brabec, tak ta postava dostává úplně jiný rozměr, prostě je to takovej podvraťák, žádný drsňák. Proto jsem i jména postav ve hře přeložil do češtiny, abyste si tu idiocii užili. A tady už je samotná hra. Jako první si otevřeme možnosti a podíváme se, co nám hra nabízí. Takže v jazykových verzích moc toho není. Pak jsou tady nějaké možnosti ovládání postavičky. Necháme samozřejmě tu výchozí možnost. A pak je tady jukebox. Tak, tahle skladba vypadá celkem použitelně, tak si ji tam necháme. A tak to je marná snaha, ono si to stejně hraje, co chce. Dobrá, pustíme se do hry. New York, současnost. Podívej se na mě, náčetku, vždyť jsem pouhá kresba, ale budu brzy volný, jakmile zemřeš. Nemůžu tě zabít přímo zde, ale vím o perfektním místě, kde se to dá udělat. Užij si výlet. Epizoda první, Noc mutantů, řídící centrum, město Novější York. Jauweis. O, tady jsi. Co to za... Ty musíš být jeden z těch vyvolených. Co? Hej. Ty mě znáš? Očekávala jsem tě. Jsem generál Alyssa Sayen. Jak se jmenuješ? Náčrtek soustružník. Moment. Náčrtek? Dobrá, náčrtku. Tato mise je velmi důležitá. Já jsem v mém komiksovém sešitě. No to snad ne. Promiňte. Aliso, nejsem superhrdina. Ale klídek, nicméně nemrhejme mým časem. Máš tu práci. Práci? O čem to mluvíš? To je pro tuto chvíli vše, budu s tebou v kontaktu. To je šílené. Budeš potřebovat některé z těchto předmětů. Hodně štěstí. Jo, dobrá. Dobrá, tak se ukažte. Oni mají skrýč přímo ve městě. Najdi. Kdo sakra jste? Já jsem tvůj tvůrce, Gravisy. To je naše bitva o území. A to je teprve začátek. Prostě to ber s nadhledem, chlapáku.
No, jak můžete vidět, tak tenhle ten souboj mi zatím docela jde. Na tom ovladači je spousta čudlíků, respektive 6 čudlíků. Nejsem si úplně jist, jak je správně používat. Koukej stát přesně tam, kde seš. A proč bych jako měl, když tady nic není? Myslím, že tu je. Ano, jeden nějaký divný chlapek na rozcupování. Pěkný pokus, bozo. Tady v těch místech je tajný vchod. Tak a teď se musíme dostat skrz tenhle ten poklop. Nejsem si úplně jist, jak to udělat. Tak do něj zkusím bušit. Dobrá práce, soustružníku. Když tu náhle. Tohle je cesta do pekel, kámo. Vidíš, hned tě vysvobodím. Chlape, rád tě vidím. A tady jsi. Tak pojď, kámo. Co se to děje? Jú, to byla síla. Jak se odsaď dostaneme? Tak já to zkusím odbouchnout. A špatný čudlík, zahodil jsem nůž, tak teď tu bombu. Tak to byla brutální síla. To je způsob, který mám ráda. A tadyhle je vypínač na padací dveře. No nicméně, teď už je to asi jedno. Jdeme odsaď. Tohle jde rozmlátit docela dobře. Sakra, takhle mě vystrašit. A nazdar, strigile. Zemři, vetřelče. Takhle jednáš se svým stvořitelem. Ty nejsi našeho druhu. Tak, tady to jak visím za ruce a kopu nohama do té obludy. To mi docela jde. Uvidíme, jak se to povede. Nějaký nezničitelný. No, konečně. Tak a teď se musím dostat dolů, ale nevím, teda musím nějaký čudlík vymyslet. Jo, tadyhle. Ten přepínač je strašně vysoko. Říká se, že zvědavost zabila kočku. No, tak vidím, že je pozdě. Už to bouchlo. Já jsem skoro zabitej, ale ne úplně. Tak, jedem dál. Rapidně mi ubývá energie, takže bych měl vypít nějakou tu flaštičku. A hned co tedy tady pobiju toho chlápka. Ptal se mi na heslo. A konec hry, protože jsem neumětel. No, já myslím, že to stačilo jako ukázka. A konečně jsem osvobozen. V tomto těle z masa a kostí odcházím roztočit svět. Rád jsem tě poznal, náčetku soustružníku. Tak tady máme měřič superhrdinství, očividně se nedařilo. A tak na to, že jsem to hrál poprvé v životě, to není špatný. Tak a teď nechám, aby teda hra běžela, ona by měla ukázat nějaké demo, tak uvidíme, jak by se to mělo hrát správně. Yeah.
Tak koukám, že nám toho demo víc neukáže. Každopádně bylo docela dlouhý na poměry tehdejší doby. Je potřeba si uvědomit, že tato hra je někdy z přelomu 80. 90. let minulého století. Nyní tady koukám 1995, no to je skoro přelom. Každopádně z minulého století, doufám, že se vám video líbilo, že se uvidíme někdy příště u videa pro jistotu na úplně jiné téma. Nashledanou a mějte se krásně.